The speed, the violence, the momentum. Okay. Magical songs of a champ. Magical songs of champ. Magical songs of a champ. Magical songs of a champ. Magical songs of a champ. Magical songs of enchantment. Ninja Speed je díky za 69, top dono dnešního streamu, hnedka, první minutu, co jsem na obrazovce, tak se mi to líbí, baby. Mám ještě furt to L-ko, ty vole Lukyho na hrudi, ono se nesmilo, unlucky. Dneska tu mám epickou reakci, fakt, gigantickou reakci, baby. Dneska totiž oznámili novou videohru, ja. Oni to udělali, oni to actually udělali, dneska Fox vydal trailer na novou Alien hru. Jmenuje se Aliens Fireteam a bude to kooperační střílečka proti vetřelcům. Ne. Jak jim to mohlo projít? Jak jim mohlo projít udělat Colonial Marines 2 a neudělat Isolation 2? Ale tak třeba to bude dobrý. Vychází to doslova už tohle sto léto, takže už mám domluvený co-op stream s Melicharem a s mým bratrem. Oh yeah. There are some places in the universe. I've got movement! You don't fight alone. Only high people can fight. Do prdele, viděl jsem androidy. Third person střílečka. Proti vetřelcům a androidům. Skvělý. Co je tohle z toho? Gears of War Alien DLC? O můj bože, léto 2021. O ne. Chat, hele jo. Oni se poučili. Oni to vydají radši už v létě, aby na to nestihli udělat hráči takovej hype jako na Colonial Marines. To bude jako Světová válka Z, ale s vetřelcema. Tak Světová válka Z byla docela v pohodě v rámci mezí. Protože byla free ještě na Epiku. Matefix se ptá, jel bys na TwitchCon, kdyby nebyl v Evropě? Co děláš prdel, ne? Myslíš si, že bych letěl do Ameriky, jenom abych poznal nějaký losery, co streamujou videohry? No jako takhle, kdyby Poky potvrdila účast, tak asi jako bych letěl, no. A co kdyby byl v Ázii, tak tam poletím s Tomem. Byli by to můj průvodce. Buď rád, že streamuješ, za chvíli bude očkování povinné, abys mohl jít vůbec do práce. Takže se budu muset nechat očkovat, abych mohl vysílat tady pro vás. Já jsem rád, že streamuju každý den. Díky streamování jsem sebejistý, krásný, bohatý, umím skvěle mluvit, mám zkušenosti, mám business partnery na místech vysoce postavených v České republice, můžu hrát videohry každý den. A nemusím se ohledně toho cítit jako děcko, protože když tak řeknu mami, ale vydělávám miliony, takže to je práce, lol. Chat, to není McDonald's, to co já mám tady, okej? Okay? V tom je voda, okej? Okay? Chat. To je voda, okej? Okay? Já to mám naplněný vodou. Já jsem vylil ten Sprite. Holoubek na grillu se ptá, co pak asi Vojtěch schovává pod kšiltovkou. Pozor, svojí... Who's that Pokémon? Zářící pleš! Moc permaban takhle z toho cápka. Co máš pod trikem? Svoje holé tělo. Co asi jinýho? Chat, mám udělat anketu ceny hráčů za hru roku 2020, chat? Jo? Metlo, kde na to mám odkaz? Je to na cenyhráčů.cz. Holy fucking shit. Tak, kdo je sponzorem? Samsung, moji hoši ze Samsungu. Chat, už jste slyšeli o award winning mobilním telefonu Samsung Galaxy S25G Ultra. Tak teď je ještě lepší, S21 5G Ultra. Kupíš hrdinovi Nintendo? Děláš si ze mě prdel? Kámo, dneska jsem šel k Pavlovi. Pavel na sobě rytířskou čepici, ty vole. A říkám, Pavle, zahraj si Ghosts and Goblins, skvělá rytířská videohra, Pavel. Ale, já nemám Nintendo Switch, já říkám, no a? Metla mi ho neposlal. A já říkám, no a? Ale, kámo, chápeš to? Doslova videoherní influencer se vymlouvá, že nemá konzoli, co stojí 9000, potom co doslova
18 hodin předtím na streamu dostal 40k v donatech. Já prostě tomu nerozumím. Ty vole, kdyby to byla PS5, tak to chápu. Tu ti ani prachy prostě nekoupej, pokud nejdeš za překupníkem, jo. Velké F pro velkého bratra. This is Billy Harrington, Aniky. Podívejte se na ten krásný americký úsměv. Na to vymakané tělo. Byl tak silný. Pozor, vaše třetí oka jsou v ohrožení, sdílejte, než to smažou. Čau Vojto, po 6 letech sledování tvé pleše jsem... Nečtu zbytek, ale dík za 69. Smiley face. Reddit nemohl načíst tento post. Já doufám, že ten King Kong bude fungovat. 150k PC. Proto jsem si ho koupil na Xbox. Nechápem, proč se všichni Češkové bojí testování. Já se nebojím testování. U nás na Slovensku se testujeme každý týden. Já jsem se testoval antigenníma testama už dvakrát a pohoda. A nestěžujem si, další je vakcína. Testování a vakcína jsou hodně odlišné věci. Testování je v pohodě. Ta vakcína, kterou vám dovezli na Slovensko, Sputnik, která není otestovaná dle evropských standardů, toho bych se bál. Vojtěch v důmu 1993. Prostě nemá vlasy. Time to throw pokčem. Daily Forsen clip. I think so. To je idiot. Don't fucking look at me. Já ani nevím prostě už co, zabijí ty vole, on prohraje proti komukoliv. Zácná fotka Vojty, jak vysvětluje své budoucí ženě, že jeho erekce se určuje podle ceny bitcoinu. No, ve finále to tak zůstane, chat. Ano, já v 35 se vzdám všech možných žen a prostě zůstanu s Ráďou. No, ještě je tady jedna kategorie, které se velice děsím. Co stihli pojebat další streameři, lol. XQC říká, na tohle nemám náladu. 5000 upvotů. Vážně. I'm just not in the mood today, I'm sorry. I'm in no fucking mood for this. Probably an idiot liberal. Říkal se ho, co říkali. Probably an idiot liberal. Pravděpodobně idiot liberál, no jistě. Ale nemohl byste prosím do chatu sdílet tento dotazník pro moji ročníkovku na téma svobodná vůle? Existuje svobodná vůle? Jmenuji se Lukáš Felix, tímto bych vás chtěl požádat o vyplnění tohoto dotazníku pro mou ručníkovou práci. Zobrazen návrat je... Samozřejmě, že existuje, ty vole, svobodná vůle. Kdyby, hele, důkaz toho je, že ne každý cripple napíše kapa do chatu, když řeknu, aby napsali kapu. Zobrazen návrat českého streamera Pepe Love? Chat, seriózně, ty vole, doslova včera dostal ten ban a vy už na toho budete dělat memy, ha? Velice funny, chat, velice funny. Maja feels dunk. Ona má ptáka! To je emu! Tweet. Co ti jebe? Wow, takový exotický ptactvo. A už i toto chce ukončit, už v takto útlém věku. Hasan reaguje na XQC, který reaguje na Hasana, který reaguje na XQC'ho názor na jeho drama ohledně reklam v GTA Roleplay. Team The Deadman dostal extra L na Joe Rogan podcastu. Cože? Professional gamers? Is that yeah, some professional gamers. Wow. Yeah, I got this... This is my man named Tommy. I don't know if you know Nick Mers, Tim the Fat Man. No. He's a Tim the Fat Man! Oh no! Lol, on řekl streamerovi, který je tlustej, že je tlustej, i když ten streamer to má doslova každý druhý den v titlu, že je tlustej. To je jako kdyby prostě šel někdo do velkého českého podcastu a řekl by, znáš nějaký český streamery? Jo, pár, řekni mi nějaký jména. A on by řekl, Agrailus, Arcade Bulls, Check Plash, chci říct Check Cloud a všichni. LOL! LOL! On to řekl! Velice funny. Twitch použil označení WOMXN místo women, aby se zavděčili LGBTQT komunitě a místo toho je nasrali. Proč se tohle řeší v roce 2000? Proč se tohle řeší? Kamo, doslova chcípají lidi na ulicích, jsou přeplněné nemocnice, Texas nemá elektřinu, umírají lidi na hlad, ale řeší se, že Twitch použil WOMXN místo women. Twitch před 2 hodinama vydal novej status. Dnes jsme přidali náš úplně první globální transparentní report, který poskytuje
pohled do toho, jak děláme zabezpečení Twitche, reporty, které dostáváme a jak pracujeme, aby komunity byly v bezpečí. Twitch chce být kompletně transparentní. Potom, co v roce 2020 odstranil nejvíc transparentního streamera a nikdy neřekli proč. To nevymyslíš. Ty vole, na livestream fails. Má 1100 upvotů, český streamer Opa 4 dostal permaban, protože někdo se s tým profilem ho pozval do CSGO lobby. No a tady to aspoň může nabrat nějaký traction a může dostat unban. On to dával i na Twitter, ne? Že tam označoval Twitch, aby mu odpověděli co nejrychlejš. Má to 4600 retweetů a 5000 lajků. Jako samozřejmě Twitch, ty vole, když je pod určitým nátlakem, tak se vždycky může něco stát. Párkrát už to zafungovalo u streamerů, který měli ban nebo měli nějaký problém. List of best selling books, jo. Hail to the king. Víc jak 100 milionů kopií Harry Potter a Kámen mudrců, Malý princ 100 milionů, Hobbit má taky 100 milionů. První vydáno v 37. tohle bylo až 97, no. Od 50 až do 100. Tady máš všechny Harry Pottery. Úplně všechny Harry Pottery. A Lord of the Rings je kde? List není kompletní, protože mnoho knížek, jako například Hrabě Monte Cristo, Don Quixote de la Ganja a Pán prstenů, který se prodávaly jako trilogie, Fellowship, jasně, a jako single issue, tak k ním nemáme dostatečný sales figures. To je tak starý, že oni k tomu nemají dostatečný údaje, aby řekli, kolik to přesně prodalo. Každopádně Harry Potter bude buď na stejný úrovni, nebo vyšší než Pán prstenů. Protože Pán prstenů jsou 3 knížky, plus pak máš Hobita. Hobbit tady vidíš, že prodal míň než Harry Potter, než první Harry Potter. A pak máš dalších 6 Harry Potter knížek. Bible je nejprodávanější kniha ever, s tím, že se vytisklo 5 miliard kopií. Další religious texty, 800 milionů kopií Koránu. Kde je Mein Kampf? Ten asi jako nebude trát úplně prodejní žebříčky mimo Německo, si myslím. Kam zmizel? Já jsem to ventnul.